Čau, čau, já tě vítám u dalšího videa a dnes si zahrajeme parkour. Ještě předtím, než se pustíme do hry, tak na ten parkour bude to speciální v tom, že zkusím dát co nejvíc levelů za 5 minut. Takže se můžeme vrhnout přímo do hry. Takže jo, právě jsme se spawnili a půjdu přímo sem, aby jsme to opravdu měli 5 minut. A 5 minut začíná právě teď! Skáču se s tím. Tak jo, pojď. Doufám, že to neudělám ostudu, já doufám, že umím parkour aspoň trošku. Že to nebude špatné. Tady jdeme do trafky, tam je teda jenom jedno hápko. Ale tyhle věci nemám rád. Já bych tady umřel na tu trafku, které je v Větsku. Jsem trošku pokákl, no. Jak vidíme nahoře, tak právě jsme dali minutu, nebo právě to děláme na minutu. Jo, jsme na levelu 23, to je dobrý. Autíčko to máš, teda mašinka to máš, ne autíčko to máš. Jsou 2 minuty. A! Rychle, nespawnuj se. Tam to mám jenom 5 minut. Uf, už jsem myslel, že jsem mrtvý. Hej. Tady jsou střely, ale vem se. Ještě trošku stihnem. Dobrý. Doufám, že dáme aspoň tak. Nevím.
nové trapky, ale ano, už to bude končit, za chvíli už bude 5 minut. Tak já jdu do ryby. Ne, to sklouzlo, ne. Dělej, tady spawnuj se, to klouže extrémně. No to mi neříkej, že to nedám. Ne, mě to neskončilo. No tak to bude špatný. Ej, mě to zavilo už. A však ten týpek tam skákal tak. Posledních 10 sekund. Jest, tohle jsem ještě dál. A to už nedám. Bohužel. Teď už je 5 minut, už nic nedělám. A ještě nejdu do lobby, takže dali jsme, jak můžeme vidět, vlevo uprostřed, tak jsme dali 64 levelů z 441. Já si myslím, že za 5 minut celkem v pohodě a my se uvidíme někdy příště. Čau.